Za poslední 3 roky jsme tady neměli jediný lehký zápas, takže jeli jsme sem bojovat o playoff. Věděli jsme, že to bude těžký. Bohužel i jsme přijeli s jiným quarterbackem, s novým quarterbackem, s Craigem. Po zranění Wesleyho jsme museli narychlo někde v Evropě sehnat amerického quarterbacka, abychom tu díru prostě nějakým způsobem zalepili a byli schopni, konkurenceschopní ještě hrát. A každopádně jsme se samozřejmě o to playoff chtěli dneska porvat. Musím říct, že nám trošičku utekl začátek zápasu. Soupeř nám rychle odskočil na 12-0, poté 19-0. To bylo i poločasový skóre. My jsme si trošičku jako zvýšili hlas v kabině o poločase. Začalo se nám lépe dařit, začali jsme hrát dobře. Dokonce jsme se jednu chvíli dostali zpět do zápasu a myslím si, že kluci z Plzně v tu chvíli asi si nebyli jistí svojí výhrou. Nicméně jako v nějakých důležitých momentech jsme pochybili, ať už mentálně, měli jsme tam penalty, zbytečné penalty, bylo tam pár mentálních chyb. Bohužel nás přehráli i výkonnostně, někteří kluci na některých pozicích dneska neměli úplně jako svůj den. Nicméně jako klobouk dolů před kluky z Plzně, protože oni se nacházeli ve stejné situaci a našli quarterbacka a dokázali se nějakým způsobem s ním sladit, takže myslím si, že to je jeden z velkých důvodů, proč dneska vyhráli. Big win for us, third win of the year. I thought the defense carried us this game, for sure. New quarterback, so we had some struggles offensively. We made enough plays on offense to win the game, but we got a defensive score for a touchdown, we got an onside kick, and I thought we played the most mistake-free game defensively all year, and that's really what kept us in the game. Offensively, we just made enough plays. It was nice to have a few weapons back that came back after injuries that we haven't had the last few weeks. But really, like I said, I tip my hat to our defense. We took advantage of their mistakes, and we just did enough to win the game. We almost shot ourselves in the foot and let them come back in the game, but we didn't. We hang on, got a big score at the end to really seal it.